Já bych chtěl tak možná jenom krátce navázat to, co jsme tady už slyšeli. Někteří z vás jste dorazili až třeba na tento večer. Včera my jsme slyšeli o Ježíši Kristu, slyšeli jsme o tom jeho úžasném božství, slyšeli jsme o Kristově majestátu, o jeho většiném bytí, o jeho moci, o jeho svrchovanosti. A tohle všechno dohromady, všechny tyto vlastnosti nás nutí přemýšlet nad tím, s kým máme to dočinění, když se bavíme o Ježíši Kristu. Že to není nějaký náš rovnocený přítel, ale že to je ten věčný, velký, svrchovaný Bůh. Ten, který stvořil celý tento svět, který stvořil i každého jednoho z nás. Je to ta nejmocnější a nejvyšší bytost vůbec. Nikdo mu nešahá ani pokotníky. A dneska ráno my jsme slyšeli o té boží lásce, o tom, jak tento dokonalý a svatý Bůh sám sebe zmařil, jak sestoupil ze svého trůnu, vzdal se svého výsadního postavení a stal se člověkem, jak vzal na sebe způsob služebníka. A co více, ponížil se. Ponížil se až k smrti. K smrti na kříži. Tento všemohoucí Bůh se dobrovolně nechal svým stvořením spoutat, nechal se být po hlavě, nechal si naplivat do tváře. A nakonec se nechal přibít na dřevo. A to všechno podstoupil pro svoji slávu. Aby byla zjevena jeho dobrota, aby byla zjevena jeho milost, jeho sláva. V lásce, kterou On sám je. Kříža vzkříšení Pána Ježíše Krista je, milí přátelé, tím největším projevem Boží lásky a Boží slávy, kterou jsme schopni zahlédnout. A teď mi řekněte, jak tohle všechno, o čem jsme se bavili včera večer, o čem jsme se bavili dneska ráno, jak tohle všechno víme. Jak se to stalo, že my dnes v 21. století můžeme s jistotou tvrdit, kdo je náš Bůh? Jak jsme se to dozvěděli? Jak jsme poznali, že náš Bůh je svrchovaný? Jak jsme poznali, že je svatý, že je dobrý, že je dokonalý, že je laskavý, že je nekonečný? Jak víme o boží moci, jak víme o boží síle, o jeho svatosti, o jeho lásce? Jak víme o božích plánech, jak víme o jeho záměrech? Jak jsme se dozvěděli o Boží vůli? Co je Boží vůli? Ta odpověď není složitá. Víme to z Jeho slova. Víme to z Bible, víme to z písem svatých. Bůh se rozhodl zjevit nám sama sebe svým slovem, které nechal zaznamenat do 66 knih Starého a Nového zákona. A já nevím, jestli my si v tuto chvíli uvědomujeme, tu boží milost. Tu milost, kterou máme, když každý z nás můžeme mít doma knihu, která je věrným záznamem o tom nekonečném, dokonalém Bohu, který stvořil absolutně všechno, co jest. Uvědomujeme si tu milost, že díky této knize my nemusíme bloudit, nemusíme se trápit, nemusíme podlehat depresím a neznat odpovědi na otázky typu, kde jsme se tu vzali jako lidstvo? Co jsme vlastně zač? Jaký je náš cíl? Nebo jaký je náš osud? Díky božímu slovu, milí přátelé, nejsme ztraceni. Díky božímu slovu má náš život smysl. Díky božímu slovu můžeme vědět, kdo je Bůh, ale zároveň můžeme také vědět, kdo jsme my, jako lidé, Víme, že na rozdíl od našeho dokonalého Boha my nejsme ani svatí, nejsme ani svrchovaní, ale naopak, že jsme docela nedokonalí, že jsme hříšní. Když bych to hodně zjednodušil, tak v konečném důsledku Boží slovo předkládá člověku jenom takové dvě zprávy. Špatnou zprávu a dobrou zprávu. Špatná zpráva je v tom, jaký člověk je že na rozdíl od Boha je zvrácený a ve svém hříchu je odsouzený k věčnému zatracení bez spravedlivého Boha. A dobrá zpráva, dobrá zpráva je v tom, že ten dobrý, milostivý Bůh v Pánu Ježíši Kristu nám nabízí řešení našeho problému. A to, že skrze dokonalou oběť Syna Božího můžeme být ve víře zachráněni. Skrze víru můžeme být zachráněni, ospravedlněni. Otázka je, kde by se ta naše víra, skrze kterou máme být zachráněni, měla vzít. Možná, že takovou odpověď můžeme dostat například v prvním textu, který bych chtěl zmínit dneska z Božího slova, a to z knihy Římanů z desáté kapitoly verš 17. Tam se píše docela známý verš, kde apoštol Pavel říká, Víra je tedy ze slyšení zvěsti. A zvěst skrze slovo Kristovo. Co jsme to my slyšeli včera večer? Slyšeli jsme, že Kristus je Bůh, že? To znamená, Kristovo slovo rovná se Boží slovo. Všechno, co Kristus říká, má autoritu Božího slova. Boží slovo, Kristovo slovo je pro nás závazné. Protože je faktem, že naše víra je ze slyšení Božího slova. Jinými slovy, naše víra je závislá na Božím slově. To téma, na které mám dneska mluvit, se jmenuje Kristus a písmo. A já vám chci hnedka takhle na začátku říct, že Kristus a písmo jsou takové dvě veličiny, které se od sebe v podstatě nedají oddělit. Protože Kristus a písmo jdou ruku v ruce. Protože písma mluví o Kristu. Cílem celého písma je poukázat na Krista jako mesiáše našeho zachránce. Cílem písma je poukázat na to, že my potřebujeme zachránce, že potřebujeme spasitele, protože jsme ztraceni a sami sebe nedokážeme nějak ospravedlnit. Bez písma my bychom nemohli. Vidět boží dokonalost, jeho moc? Nemohli bychom vidět jeho vůli? Nemohli bychom pochopit sama sebe a náš hřích? Neznali bychom náš úděl a neznali bychom ani ty, ten boží plán záchrany? Bez božího slova, milí přátelé, by pro nás nebyla žádná naděje. A proto písmo, boží slovo jako takové, je naprosto klíčovou knihou našeho života. Je to kniha, která nás v určitém slova smyslu částečně zarmucuje kvůli našemu hříchu, který v ní rozpoznáváme, ale zároveň je to kniha, která nás činí naprosto šťastnými, radostnými, pokojnými lidmi, vyrovnanými lidmi, protože v ní přicházíme ke smyslu života. Když se Ježíš Kristus stal člověkem, tak jako jsme o tom mluvili dneska ráno, tak jeho život se celý točil okolo písma. Kázal z něho, neustále ho citoval, učil se ho z paměti, používal ho v boji proti pokušení, používal ho ve své modlitbě a podobně. Jinými slovy, Ježíš Kristus dával na písmo opravdu velký důraz a snažil se, aby ostatní kolem něho pochopili, jaký je pravý význam, jaký je pravý smysl písma a také jaké... Jakou moc písmo má? Já si dávám dneska za večer, nebo dneska večer takový cíl a tím cílem je ukázat opravdu potřebu vnímat písmo, stejně jako Pán Ježíš Kristus, jako závazné, autoritativní a mocné, protože to je jediný způsob, jak my můžeme našeho Krista oslavit, pokud k božímu slovu budeme takto přistupovat. Pokud máte svoje Bible, pojďte si se mnou otevřít do Janova Evangelia, do páté kapitoly. Budeme společně číst jeden krátký verš, 39, ale potom také ještě 45. Tak nejdříve Jan 5:39. 39. Pan Ježíš Kristus tam konfrontuje farizea a říká jim, zkoumáte písma a myslíte si, že v nich máte věčný život. A písma, Písma svědčí o mně. Když se posuneme o kousek dál, toto 45. verše tam pokračuje. A říká, nemyslete se, že já vás budu obvinovat u otce. Vaším žalobcem je Mojžíš. Mě hož doufáte. Kdybyste totiž věřili Mojžíšovi, věřili byste mně. Protože on psal o mně. Nevěříte-li jeho zápisu, jak uvěříte mým výrokům. To, co se tady děje, je, že pán Ježíš Kristus vyzdvihuje své výroky a dává je na úroveň zápisů starozákonních textů. Textů, které jsou autoritativní a důvěryhodné, které pocházejí od božích mužů, jenž byli inspirováni Bohem, jehož záměrem je ukázat svým slovem na Mesiáše. Jeho cílem je ukázat na Krista jako našeho zachránce. A možná podobná událost se odehrává i v Lukášovi 24. To je taková situace v podstatě po té, co Ježíš Kristus zemřel, po té, co byl vzkříšen k novému životu, tak on se ukázal svým učedníkům. Bylo to tři dny po jeho vzkříšení. A byly spolu také nějaké místnosti. Kristus tam zjevil. Oni nemohli věřit, že před nimi skutečně stojí On, ten, kterého viděli před pár dny umírat na Golgotském kříži. Nedokázali tak nějak ještě plně domyslet, co se vlastně stalo, co se to před nimi odehrává. A Ježíš Kristus, po té, co s nimi začal jíst, tak začal mluvit. A říkal Lukáš 24, verš 44: To jsou ta má slova, která jsem k vám mluvil, když jsem byl ještě s vámi. Že se musí naplnit všechno, co je o mně napsáno v Mojžišově zákoně, v prorocích a žalmech. I tady se Pán Ježíš Kristus odkazuje na starý zákon, který v tom židovském pojetí byl a stále je rozdělen na takové tři části. Na Tóru, to je pět knih Mojžišových, potom na proroky, kterým říkají ve Brešině Navím, je to taková určitá část prorockých knih, do kterých patří i některé naše knihy, které my považujeme za historické, ale pro židy to byly prorocké knihy, Jozue, knihy královské, Samuelovi a tak dále. To byla ta druhá část, prorocká část. A potom byla třetí část, které se říkalo žalmy, někdy také spisy. A tím, že teda Kristus říká, že se muselo naplnit všechno, co je o něm napsáno v Možíšově zákoně v prorocích a žalmech, tak to, co on dělá, je, že on v podstatě bere kompletně ten starý zákon v podobě, ve kterého máme i dnes my, od Mojžíše přes proroky až ke spisům a říká, že všechno, co bylo předpovězeno, se musí naplnit. A všimněte si dobře, že tam není napsáno, že něco se musí naplnit, ani tam není napsáno, že skoro všechno se musí naplnit, ale je tam napsáno, že všechno. Celý starý zákon se musí naplnit. Cože to dělá znova pán Ježíš Kristus Lukášovi? On dává závaznou autoritu na starozákonní písma, jakožto na prorocké boží slovo. V Matoušovi v 5. kapitole, verše 17, 18, říká pán Ježíš Kristus, nedomnívejte se, že jsem přišel zrušit zákon nebo proroky, Nepřišel jsem je zrušit nejbrž naplnit. Neboť Amen pravím vám, dokud nepomine nebe a země, nepomine jediné nejmenší písmenko ani jediná čárka ze zákona, dokud se všechno nestane. Měli přátelé, každé slovo Starého zákona svědčí a ukazuje na Krista. A každé slovo a každá čárka je podle Pána Ježíše Krista závazná a autoritativní. Dokud se všechno nestane. A nenaplní na konci věku. Možná si teď říkáte, OK, tak starý zákon Pán Ježíš Kristus jako autoritu potvrdil. To asi nelze spochybnit, ale, ale co nový zákon? Nový zákon, který v době Pána Ježíše Krista nebyl vůbec sepsán. A to je pravda? Ale stejně tak jako Ježíš potvrdil autoritu starého zákona ve své době, tak to udělal i s novým zákonem. V Matoušově Evangeliu ve 24. kapitole Pán Ježíš Kristus říká v 35. verši Nebe a země pominou, ale má slova nepominou. Nevím, jestli to dokážete takto vnímat, jestli tam vidíte určitou podobnost s potvrzením toho starého zákona, ale stejně jako nepomine jediná čárka ze starého zákona, Stejně tak nepominou Kristova slova. Pane Ježíš Kristus tady dává na roveň starého zákona i zvěst Evangelii. Protože zvěst Evangelii jsou takovým záznamem Kristových slov. Evangelia mají tu stejnou váhu jako kompletní starý zákon. A co se týká zbytku nového zákona, co myslíte, máme nějaký důvod si myslet, že i Pavlovi dopisy, Jakubovi nebo Petrovi nebo Janovi, že jsou taktéž zjeveným autoritativním božím slovem? Já věřím tomu, že ano. Pán Ježíš Kristus nám v Janovi ve 14. kapitole a v 16. garantuje uvedení do pravdy. Budoucí uvedení do pravdy skrze ducha svatého, které bude dáno jeho učedníkům. Čteme v Janovi 14.26, ale přímluvce duch svatý, kterého pošle otec ve jménu mém, ten vás naučí všemu a připomene vám všecko, co jsem vám řekl. A potom ta 16. kapitola Janova Evangelia, verše 12 a 14, říká, ještě mnoho jiného bych vám měl povědět, ale nyní byste to neunesli. Jakmile však přijde on, duch pravdy, uvede vás do veškeré pravdy, Neboť nebude mluvit sám ze sebe, ale bude mluvit, co uslyší. A oznámí vám, co má přijít. On mě oslaví. Neboť vám bude zvěstovat, co přijme ode mne. Toto je, bratři a sestry, svědectví Ježíše Krista, který potvrzuje ze své doby autoritu celého nového zákona. Není to jenom nějaká sbírka povídek, není to jenom nějaká sbírka nezávazných textů, není to jenom sbírka nějakých pouhých literárních textů, které si můžeme vykládat a aplikovat, jak se nám zachce, ale je to autoritativní a doslovné boží slovo, které v Ježíšových očích mělo velikou váhu, protože to bylo jeho slovo. Boží slovo. Když pisatelé Nového zákona psali jednotlivé dopisy a ty kolovaly po novozákonních zborech, tak oni moc dobře věděli o tom, že tyto dopisy nejsou nějakým výmyslem lidského učení, ale že jsou to inspirované Duchem Svatým dopisy. Že jsou na stejné úrovni jako Starý zákon. Že je to závazné Boží slovo. Pojďte se se mnou podívat do 2. Petrovi 1.21. Petr tam říká, nikdy totiž nebylo vyřčeno proroctví z lidské vůle. Nejbrž z popudu Ducha Svatého mluvili lidé poslaní od Boha. A poštolové moc dobře věděli, že slovo, které zaznamenávali, bylo božím slovem a nejenom nějakým jejich pouhým názorem. Věděli, že jejich záznam je boží teologií a ne nějakou jejich vlastní teologií. A poštol Pavel píše například v 1. Korinským ve 14. kapitole v 37. verši Pokládali se někdo za proroka nebo za člověka obdařeného duchem, Měl by poznat, že to, co vám píšu, je přikázání páně. Je to velmi smutné, že na některých místech dneska stojí zakazatelnámi lidé, kteří to ještě nepoznali. 1. tesalonickým 4.15 říká, toto vám říkáme podle slova páně. Nebo první Korinským 11.23 a poštol Pavel říká, já jsem přijal od pána, co jsem vám také odevzdal. Efeským, třetí kapitola, první až pátý verš. Tam říká opět Pavel, z toho důvodu, já, Pavel, vězení Krista Ježíše pro vás pohany, pokud jste v skutku slyšeli o zprávě boží milosti, jež mi pro vás byla dána, že mi bylo věze, ve zjevení oznámeno tajemství, jak jsem o něm předem krátce napsal. Z toho můžete při čtení poznat, že rozumím tajemství Kristovu, které v jiných pokoleních nebylo lidem oznámeno. Tak, jak to nyní bylo duchem zjeveno jeho svatým apoštolům a prorokům. Jinými slovy, Pavel přijal od Krista boží slovo. A toto slovo zaznamenal. A prvotní církev věděla, měla jistotu, že se jedná o boží slovo. 2. Petrova, 3. kapitola, 15. a 16. verš tam se píše, a věřte, že ve své trpělivosti vám, vám pán poskytuje čas ke spáse, jak vám napsal i náš milý bratr Pavel, podle milosti, která mu byla dána. Mluvil tak, o, mluvil tak o tom ve všech svých listech. Některá místa jsou v nich těžko srozumitelná a neučení a neutvrzení lidé je překrucují, jako i ostatní, a teď se podívejte, co tam říká, jako i ostatní písmo vlastní záhubě. A poštol Petr zde naprosto jasně staví všechny Pavlovy dopisy do úrovně písem. Jež jsou na rovině starozákonních textů. Aby ne. Žeť Kristus přece je na to takto připravoval, že přijde přímluvce, který je uvede do veškeré pravdy. Boží slovo, tak jak ho dneska známe, je tou pravdou. Starý zákon i nový zákon je dostatečnou, poznatelnou, potřebnou, autoritativní pravdou v životu ke zbožnosti. Druhá tesalonickým, druhá kapitola 15. verš říká, nuže no, tedy bratři, stůjte pevně a držte se toho učení, které jsme vám odevzdali, ať už slovem nebo dopisem. Asi takový nejznámější verš, který ukazuje na autoritu božího slova, najdeme v 2. Timoteově, 3. kapitole, 16. 17. verš. Věřím tomu, že většina z vás ho znáte z paměti. Veškeré písmo pochází z božího ducha. A je dobré k učení, k usvědčování, k nápravě, k výchově ve spravedlnosti. Aby boží člověk byl náležitě připraven ke každému dobrému činu. Jaké písmo je inspirované? Veškeré. Veškeré písmo. Veškeré písmo je vdechnuté Bohem. Písma starého a nového zákona pocházejí od jednoho tvůrce a tím tvůrcem je sám Bůh. A to je důvod, proč je Bible tak kristocentrická, proč je tak jednotná. Když její původ a podíl lidského faktoru který si Bůh použil, je různorody. Když vezmeme v potaz 66 biblických knih, které byly psány v rozmezí 1500 tisíc let, v rozmezí tisíc let, od 1500 do roku asi 400 před Kristem, více než 40 autory na třech kontinentech, ve třech jazycích, tak je z toho lidského hlediska nemyslitelné, aby všichni ukazovali na jeden plán spasení na jeden boží lid, na jednu historii lidstva, na jeden problém zvaný hřích, na jedno řešení problému, na jeden standard pro morálku. A přesto my vidíme, že v písmu tak tomu je. Písmo není nějakým více hlasem, ale písmo je pouze jedním hlasem. ačkoliv v aplikací z něj může vycházet celá řada, tak si buďme jistí tím, že každý biblický oddíl má jenom jeden správný výklad. Významově shodný s tím, co zamýšlel jeho pisatel. Náš pán a Bůh, Ježíš Kristus. Víte, v našem sboru já kážu takovou sérii, verš po verši, Ježíšova kázání nahoře. A zrovna posledně jsem říkal, že jako církev obecně máme v dnešní době takový jeden docela velký problém. A tím problémem je, že jako církev zlehčujeme hřích. Děláme různé věci, kterými se přizpůsobujeme tomuto světu, a tak nějak nám to ani nevadí. Jeden vzácný bratr nedávno prohlásil, že před 50 lety znal v církvi jenom dva případy rozvodu na celou republiku. V celé církvi. Před 50 lety jenom dva případy. Rozvodu. Tak jak to vypadá dneska, asi není moc potřeba popisovat. Rozlišit mezi věřícím a nevěřícím je mnohem složitější než kdykoliv jindy předtím. A nabízí se otázka, proč? Já se domnívám, že je to proto, protože v naší mysli se něco změnilo. My jsme jako církev ztratili bázeň před Bohem. My jsme otupěli vůči božím příkazům. Přizpůsobili jsme se k tomuto světu, přizpůsobili jsme se k této kultuře. Jak je to možné? Myslím si, že ta odpověď spočívá v tom, že jsme přestali jako církev brát vážně a autoritativně Boží slovo. Církev v dnešní době je velice povrchní, protože její pohled na písmo je velice nízký. Písmo v očích církve, ačkoliv si to dost častokrát nechceme vůbec přiznat, tak nějak ztratilo svoji váhu. Pro mnohé se písmo v dnešní církvi stalo jenom jakousi berličkou jakousi pouhou inspirací pro život, ale ne závazným učením božím. Tradice a zásady mají kolikrát mnohem větší váhu než boží slovo. Lidé se dokážou v církvi dohadovat o mnoha různých nesmyslech. A písmo, písmo leží stranou, písmo téměř vůbec neřeší. Evidentně mnozí o to ani nemají zájem jít do písma a hledat cesty východisko v písmu. Z mnohých zborů, a to není lokální situace, to není problém České republiky, to je celosvětový problém, se staly, jak, jak, jak já říkám, jenom takové kluby přátel dobré pohody. A v těchto zborech není důraz na písmo. V těchto zborech je důraz na všechno možné, jenom ne na písmo. Zdůrazňují se pocity, zdůrazňují se emoce, Zdůraznují se různé záliby, pohodlí, láska, tolerance. Dělají se různé kroužky, dělá se umění, dělá se kvalitní hudba. Hudba, zaměření je na psychologii, zaměření je na filozofii, zaměření je na science fiction. Místo věrného studia písma mnozí upřednostňují raději nějaký zážitkový program. Nějaký festák, nějaký kemp a jiné náhražky, které vytváří alibistický obraz živého setkání s Bohem. Já musím říct, že mě to velmi mrzí, když vidím takovýto pokřivený postoj církve k Bohu. Našní církvi chybí poznání pravdy. Chybí poznání písma. Chybí moc Ducha Svatého, která by je uvedla ty jednotlivé údy církve do veškeré pravdy. Nedělní kázání dneska v mnoha zborech se dost často omezuje jenom na nějakých pár minut. Někde se jenom přečte nějaký vers, písma a potom už to frčí, mluví se o všem možném, jenom už ne o tom textu, který se na začátku přečetl. A výsledkem toho dost často je, že lidé neznají písmo. Neznají pravdu. Pravdu, která by proměňovala jejich každodenní život. Černá již pro mnoho lidí dneska není černá. A bílá pro mnoho lidí není bílá. Protože se mnozí ztratili v 50 odstínech šedi. Je to tak? V Evangeliu Jana, 17. kapitole, v 17. verši, Pán Ježíš Kristus se modlí ke svému otci a prosí za své učedníky, když říká, po světě v pravdě, tvé slovo je pravda. Ježíš Kristus touží, milí přátelé, potom, aby ho následovníci žili na základě jeho slova, které je autoritativní pravdou. Aby na základě jeho slova žili posvěcený život. Aby žili v bázni před svatým Bohem. Aby usilovali o čistotu, aby usilovali o poznání Krista. O zachování každého jeho slova, které je závazné. Asi není na místě kritizovat druhé, Nechceme na někoho ukazovat prstem. Myslím si, že je čas, aby jsme se každý sám podívali na sebe, aby jsme začali u sebe. A můžeme se ptát otázky: Usilujeme ve svém srdci, ve svém životě o poznání Krista? Jako mladý člověk v naší zemi, kde žijeme, usiluju skutečně? Dejme na stranu to, když se považujeme za křesťany. Teď se ptejme vážně. Usiluju? Usiluju o poznání Krista? Kolik času v pravdě Božího slova denně skutečně trávím? Je to pět minut, deset minut? Přemýšlejte o tom, jestli jste si vzali třeba i Bibli na tohle vyučování. Jestli jste si říkali, budu ji potřebovat, nebudu. To, co chci říct, je. Mí přátelé, varujte se toho, abyste se spokojili s jedním nebo dvěma veršíky každé ráno ze slov života. Varujte se toho, abyste s Božím slovem během týdne nepřišli vůbec do styku. To je totiž začátek toho, co znamená, když církev ztrácí slanost. Přestává být důležitá. A nehodí se vůbec k něčemu. Maximálně tak k tomu, aby se vyhodila ven na cestu a aby lidé po ní šlapali. Pokud chceme otevřít oči, tak si musíme uvědomit, že taková média, mass média, dostávají v našich životech, dnes a denně, v životech naší generace, mnohem více času než Boží slovo. S čímž ovšem souvisí že si tady musíme zároveň i klást otázku, co teda vlastně ovlivňuje náš život. Co ovlivňuje život dnešní církve? Co má ten největší vliv pro život církve? Je to Bible? Je to kázání božího slova? A nebo je to tento svět? A to všechno, co nabízí člověku. Zkusme o tom takto přemýšlet, třeba ve smyslu první Janovi, 2. kapitoly 15. verš, kde se píše, nemilujte svět ani to, co je ve světě. Jestliže někdo miluje svět, není v něm otcova láska. Můj touhou, milí přátelé, je, aby nikdo z nás nežil jenom takový nějaký nějaký křesťanský život. Takový povrchní křesťanský život. Aby si nikdo z nás na křesťana jenom tak nehrál, aby jsme nežili v nějaké tradici. Můj touhou je, aby Ježíš Kristus byl postavený nejvýše v našem životním žebříčku hodnot. A aby to nebylo proto, že to tak musí být, ale aby to bylo proto, protože to tak chceme. Protože on změnil naše srdce. Protože nás naplnil tím hladem po jeho slově, po Bohu. Toužíme potom se mu přibližovat. Toužíme potom znát více jeho vůli, znát více jeho slovo, znát více jeho záměr pro můj život, křesťanský život. Tak moc jsme si zamilovali Ježíše Krista, jeho oběť na kříži za naše hříchy, že stejně jako apoštol Pavel, chceme všechno ostatní pokládat za hnůj. Za ztrátu pro nesmírnou vzácnost poznání Ježíše Krista našeho pána. Pavel si nejvíce cenil poznání Ježíše Krista a všechno ostatní všechno ostatní šlo stranou. Všechno ostatní považoval za odpad. Pokud chceme poznávat Krista, musíme poznávat písmo, jeho slovo. Protože písmo je o něm. Kdo studuje a poznává písmo, poznává Krista. Jak už jsem řekl, to jde ruku v ruce. Kristus a písmo. Kristus a písmo nejde od sebe oddělit. Pán Ježíš Kristus říká v Janovi, v Janovi Evangeliu, ve 14. kapitole, v 21. verši, kdo má moje přikázání a zachovává je, ten mě miluje. <kly> a kdo mě miluje, bude milován od mého otce. I já ho budu milovat a zjevím mu Sama sebe. Vidíte, co říká Pán Ježíš Kristus? Kdo má moje přikázání, a zachovává je, tomu zjevím sama sebe. První Janová druhá kapitola 3. a šestý verš. Tam se píše a podle toho víme, že jsme jej poznali. Jestliže zachováváme jeho přikázání. Kdo říká, znám ho, a jeho přikázání nezachovává, je lhář a pravda v něm není. Kdo však zachovává jeho slovo, v tom se skutečně boží láska stala dokonalou. Podle toho poznáváme, že jsme v něm. Kdo říká, že v něm zůstává, musí sám také žít tak, jak žil on. Toto poznání Krista skrze písmo, milí přátelé, to není intelektuální poznání. To je duchovní poznání. To není jenom nějaké teoretické poznání, ale je to velmi praktické poznání. Není to všeobecné poznání, ale je to osobní, osobní poznání. To, o čem mluvím, je nadpřirozená známost našeho pána, která je udělována obnovenému srdci působením ducha svatého skrze boží slovo. Chceš znát Krista? Musíš zkoumat písmo. Chceš znát jeho vůli pro svůj život? Musíš zkoumat písmo. Chceš znát jeho zaslíbení? Tak musíš číst jeho slovo. Chceš mu plně důvěřovat? I ve chvíli, kdy je to těžké, i ve chvílích, kdy máš nějaké bolesti, trápení, ve chvílích, kdy se raduješ? Chceš mu plně důvěřovat? Musíš se neustále přesvědčovat v jeho slově. O jeho dokonalé věrnosti a moci. O tom je víra, milí přátelé. O tom je skutečná víra. To, o čem tady mluvím, není o nějakém zákonickém životě. To, o čem mluvím, je skutečné následování Krista. Čím více milujeme Krista, tím více po něm toužíme. Čím více milujeme Krista, tím více v něm chceme chodit. A proto tím více toužíme, po jeho poznání. Čím méně čteme jeho slovo, tím více je naše láska povrchní. A poštol Pavel napsal listu do Kolos, druhá kapitola, 6. až 7. verš. Když jste tedy přijali Krista Ježíše, pána, pak v něm žijte, zakořenění a budování v něm. Upevňujte se ve víře, jak jste byli vyučeni. To je náš cíl. Pokud jsme přijali Krista, máme žít zakořenění v něm, upevnění podle vyučení, tak jak nám bylo předáno jeho učetníky. Efeským 5. kapitola, 6. verš říká, ať vás nikdo nesvádí prázdnými slovy. Neboť pro tyto věci přichází boží hněv na syny neposlušnosti. Nenechme se zvlákat nějakými prázdnými řečmi, plitkými řečmi, nějakým prázdným náboženstvím, nějakým formálním náboženstvím. Nějakými řečmi, které nemají žádnou cenu, žádnou váhu. Nenechme se vtahovat do nějakých filozofických slepých komnat, které nikam nevedou. Nepodleheme nějakým liberálním žvástům o tom, že boží slovo není boží slovo, ale jenom nějaký nezávazný doporučený manuál, který si každý může vykládat, jak chce. Pokud by si každý mohl Bibli vykládat, jak chce, tak potom je Bible naprosto zbytečná. A pokud je Bible zbytečná, tak potom vám mohu garantovat, že jsme to nejubožejší stvoření. Nejenom, že jsme naprosto ztraceni, ale pokud Bible není autoritativní ve svém výkladu, tak nemáme ani žádnou naději. Víte, o písmu jako takovém ve vztahu ke Kristu, o tom by mohla být všechny ty hlavní slova, které máme tady na konferenci. Tolik by se dalo říci. Ale dovolte mi poslední myšlenku. Bible říká, že do světa vyšlo mnoho falešných učitelů. Mnoho, mnoho vlků, kteří trhají stádo. Jsou to vlci převlečení za beránky. A ti to s písem dělají karikaturu. Převracejí její význam a snaží se člověka od písma odvrátit, nebo mu namluvit, že si ho může chápat a rozumět a vykládat, jak chce. To je fakt. Zároveň, jako církev, jsme v dnešní době vystaveni patrně největší míře pokušení k hříchu v historii lidstva. Nikdy v minulosti nebylo tak jednoduché zabít lásku skrze nečistoty vlastního těla i ducha, jako je tomu dnes díky internetu. Patrně mnozí v tomto sálu zápasí s různými oblastmi, které spíše odvádí od Krista, než aby ho přiváděli ke Kristu. A tak si zkusme uvědomit, že pokud my chceme zůstat pevně stát, tak musíme Bibli dobře znát. Ať už se jedná o heretiky dnešní doby, anebo o náš hřích, vždycky když přišlo na falešné učení na nějakou tradici, kterou zákonníci pověšili nad písmo, tak pán Ježíš Kristus reagoval jak? Je psáno. Dával důraz na písmo. Je psáno. Když ho byl pokoušel, Ježíš Kristus reagoval, je psáno. Věděl, co je psáno. Písmo bylo skutečnou vnitřní Kristovou radostí, bylo jeho vzděláním, bylo jeho pokrmem. Nejenom chlebem je člověk živ. Pokud chceme obstát v tomto světě, pokud máme čelit falešným učitelům, pokud máme čelit pokušení a hříchu, tak my musíme následovat Krista. Musíme ho napodobovat. Musíme stejně jako on vědět, co je psáno. Jak už jsem říkal, Ježíš Kristus písmo neustále citoval. Používal ho proti hříchu, používal ho v boji proti pokušení, používal ho v modlitbě. Dneska možná někteří by ho označili za veršíčkáře, co zase sem tahá tu Bibli. Zase mlátí lidi Biblí po hlavě. To dnes slyšíme. Ale Pán Ježíš Kristus, ten by si z toho nic nedělal. Protože by věděl, kde je pravda. Kde je skutečná autorita. Ten, kdo říká takové věci, tak je duchovně nahý. Nemá absolutně co nabídnout. Ani my si z toho nic nedělejme, když uslyšíme takové řeči. Ježíš Kristus nám šel v otázce přístupu k písmu příkladem. Z vlastních sil my nejsme schopni. Opravdu nejsme schopni projít tímto životem a obstát. Potřebujeme boží moc. Potřebujeme boží sílu, abychom zůstali věrní a vytrvalí. A proto náš zrak musí vždycky směřovat na prvním místě k Bohu a k jeho slovu. Jedna z nejkrásnějších pasáží, které mluví o božím slově, je zapsána ve starém zákoně. V Žalmu 19, ve verších 8 až 12, kde se píše, hospodinu v zákon je dokonalý, udržuje při životě, Hospodinovo svědectví je pravdivé, neskušený jim zmoudří. Hospodinova ustanovení jsou přímá, jsou pro radost v srdci. Hospodinovo přikázání je ryzí, dává očím světlo. Hospodinova bázeň je čistá, obstojí navždy. Hospodinově řády jsou pravda, jsou nejvýš spravedlivé. Nad zlato vzácnější nad množství ryzího zlata, slačí než met, než včelí met z plástve. Jsou poučením i pro tvého služebníka. Když na ně dbá, má odměnu hojnou. Musíme mít k písmu úctu. Brát ho vážně. Písmo musí dostat patřičnou váhu v našem životě. Nesnad ve smyslu, že by nám písmo mělo být nějakou modlou, ale ve smyslu úcty k tomu, co písmo skutečně říká. Na tom totiž závisí zdravá církev. Ba co víc, na tom závisí náš život. Ten věčný život. Přečtu už jenom jeden verš z Janova Evangelia, ze 17. kapitoly, verš 3. Tam se píše, a toto je život věčný, aby poznávali tebe, jediného pravého Boha a toho, kterého si poslal, Ježíše Krista. Amen.